Tak tohle jsou e-stránky.cz. S jejichž pomocí si můžete sami vytvořit stránky na internetu. Stejně jako 100 000 našich uživatelů. Chcete své vlastní internetové stránky? S námi je budete mít už za pár minut. Ukážu vám, jak to funguje. Na internetu se můžete podělit o své zážitky, tak jako náš děda. Je fanda do všeho kolem vláčků. A abych nezapomněl, za války byl u letectva. Dneska už ovšem bombarduje jenom čtenáře svých e-stránek. Vaše rodina si zaslouží vlastní fotoalbum. U nás se tím baví maminka. Jakmile se koná rodinná sešlost, maminka je s foťákem u toho a ještě ten večer dá fotky na internet. Ty nejvypečenější obrázky jsou na heslo, takže nás může okukovat jen ten, komu to dovolíme. Myslíte, že bez cool klipů by váš web byl totálně out? Tak to jste na tom jako náš Jarda. Na svoje stránky si dává videa ze skateboardových závodů. Samozřejmě jenom z těch vyhraných. Ale někdy se nám trochu vymyká z rukou. Jenom kdyby s ním necloumala ta puberta. A vaše firma? Ta se bez vlastních stránek prostě neobejde. Náš tatínek na to přišel už dávno. Je daňový poradce a přes internet získává většinu klientů. Ti si navíc z jeho stránek stahují i všechny potřebné formuláře. Ovšem e-stránky vám toho nabízejí mnohem víc. Je to skvělý nástroj pro každého, kdo chce být vidět na internetu. e-stránky.cz